Ahoj, vítajte pri tejto video odpovedí. Teraz odpovím na vaše otázky. Co by amidžu. Počkajte chvíľku. Dobre, môžeme začať. Takže prvá otázka je od Michal. Koľkokrát týždňa si umývaš vlasy? Jedenkrát. Čo máš radšej? Legíny vs. Legíny a Facebook vs. blog? Facebook. Druhá otázka je od Nela MV. Tak tebe, čo sa ti nejvíc nadbila? Oči. A kolik je ti? 11? Tretia fáši. Jak dlho bloguješ? 3 roky. Co sa ti na blogovaní baví nejvíc? Články. Štvrtá je od 9 super blesk 9. Ako sa máš? Dobre. Co děláš, když se nudíš? Kričím? To ma nudí. Kolikaček si? Šistačka. Znáš ho? Ano, viem, poznám, ale nehrajem. Pětá otázka od Dány. Jak dlouho máš ten blog? 4 dní. Kolikatý je to tvoj blog? 75. Čím bys chtěla být? Nevím. 6. od Snile Bína sama. Kolik vážíš? 45 kg. Kolik měříš? 170 cm. Jakou máš barvu vlasu? Hnědu. A jakou velikost máš nohy? 40. 7. je od Melisa M. Jak dlouho bloguješ? 3 roky. Oblíbená barva zelená. Jak tě blogování baví? Písaním článkov a robením lineoutů. Ano, 4 bratoch. Nejoblíbenější film? Nevím. Oblíbený herečka? Nevím. No, Luci Chále, děkujem. Tak děkujem.